Narodil se v Praze v česko rodině. Jeho otec Ota Kraus přežil holokaust. Jeho manželkou byla herečka Jana Krauzová. Po rozchodu z ní v 90. letech žije s herečkou Ivanou Chýlkovou. Je otcem čtyř dětí Marka Blaška, hvězdička 1976, zpěváka Davida Krause, hvězdička 1980, Adama Krause, hvězdička 1982. A Jáchima Krause, hvězdička 1998, s I. Chýlkovou, je bratrem spisovatele a herce Ivana Krause, hvězdička 1939, žijícího střídavě v Praze a Paříži. Dalšími sourozenci jsou PHDR, Eliška Krauzová Chaves, hvězdička 1946, působí na univerzitě v Bogotě. PHDR Michael Kraus, hvězdička 1949. Profesor politologie na univerzitě v Middlebury ve Vermontu. Kateřina Krauzová, 1956 až 1990. Pracovala v knihovně Princetonské univerzity.